Prosím, slečno, usalažte tělo. No nevím, jak to s ním půjde. On pořád spíš vypadá jako Amundsen, když měl příušnice. Kolego, nezlob se, pro tu nejdu. To vypadá příšerně, to jsem ještě neviděl. Ta se snad musela narodit v Loch Ness. To budeme losovat. Vyhrál si, gratuluji pěkně, běž si užít, kolego. Smím prosit. Promiňte, já netančím. A co to? Nemáte náhodou plochou nohu? No dovolte. Tak co? Co? No mám ji plochou. Co? No dovolte nohu. No zatím ne. Tak co ještě chcete? Ještě druhou. No dovolte, já vám ukázala jednu nohu, to vám snad stačí, ne? Ještě druhou bych si dal. Račte pochopit, já jsem dáma. Račte pochopit, já jsem vám ukázala jednu nohu, račte dále pochopit, že nemám nejmenší chuti, ale opravdu nejmenší chuti ukazovat vám druhou. Tak dík aspoň za tu jednu. Ani druhou nohu nechce ukázat, ta je studená jako špajs. Klid, kolego. Třeba roztaje. Pardon, slečno. Promiňte, že se vtírám do vaší přízně, ale bylo by pro mne skutečně velikou ctí, kdybych mohl aspoň chvilku běhat s vaším tělem po parketu. Promiňte, já netanč. Ano, všiml jsem si jaksi, že příliš vzduchem nevíříte a právě proto přicházím, abych vás jemně rozptýlil, i když vím, že tančíte nerada, kde máte nožičku jaksi placatou. No ale dovolte, já přece... Kterou jste nám servírovala, tu jistě ne, ale tu druhou, přiznejme si, tu ano. Vyčetl jsem to ráno bezpečně z vašich stop v drůbežárně. Vidím, že nevíte všechno. Zatančím si s vámi. Děkuji vám, slečno. To je pro mě životní výhra. Mistře, bude změna rytmu. Nasadíme obkročák. Tak hub na zdravou a jedeme, slečno. Pane vrchní, jednu velkou zelenou. Dovolíte? Mohli byste laskavě zabrzdit? Jaké výrazy to volíte? Zabrzdit? Zabrzdit, brzda má zabrzdit. Proč vůbec rušíte dva vrkající se holoubky? Jděte se vrkat někam jinam, holoubku. Mohla byste mi laskavě vysvětlit, proč jste mě odmítla a této osobě, která se k vám nehodí ni postavou, ni vzděláním se plně věnujete. Nepřeháníte již své dotěrnosti přes polní hejsku? Jděte mi z cesty, směšný paňáco! Tak co odpovíte mi, čili nic? Mohl byste mě laskavě zbavit toho člověka, statkáři Maděro? Mohl, slečno, a rád, ale já... No dovolte, neumíte bránit dámu. Tak umím, ale zapomněl jsem si vidle. Pak nerad riskuji zranění zrovna kvůli dívce, která má ploší nohu. Ostatně stejně musím brzy na statky svého děda. Naschledanou. Ale počkejte, Oldo. Klid, Věro, klid. Možná se ještě někdy uvidíme v čekárně u okresního ortopéda. Pa. Vidíte, co jste si způsobila? V jedna plochodráždice.
Za trest napíšete doma 100krát. Když odmítnu jednoho, musím odmítnout taky druhého. Dáte to podepsat a příští vles mi to přinesete ukázat.